Tato soutěžící Adéla je rekordmanka. Získala první místo za nejdelší úvodní monolog v historii Superstar. Takže jmenuji se Adéla Hrčová, pocházím z Orlové Lutyně. Narodila jsem se vlastně v dubnu roku 90. V Orlové vlastně už bydlím od malička. A asi vyučila jsem se vlastně v tříletém oboru prodavač drogistického zboží s výučním listem. Dělala jsem vlastně hodně dlouhou dobu v Havířově v Tesku na brigádě. V obchodě jsem měla převážně brigády. A vlastně před dvěma měsíci jsem se vlastně rozhodla, že bych se chtěla stát zpěvačkou, herečkou nebo modelkou. Rozhodla jsem se, že nastoupím do Ostravy na pěveckou školu Pop Academy a že prostě začnu studovat populární hudbu. Časem bych chtěla nastoupit i na konzervatoř a začít studovat operu, kde si úplně perfektně ty hlasivky vycvičím, protože můj otec taky vlastně byl na konzervatoři a studoval operu. Zpíval vlastně i v kostele jednu dobu a dokonce i v nějaké skupině vystupoval. Já jsem vlastně celá po tatínkovi, takže vlastně nemám špatný hlas po něm. Tak jsem se vlastně rozhodla, že do toho půjdu, ale bylo to mi v životě ještě hodně těžké. Sama ani nevím ještě, co to pořádně obnáší. No, jsem taková hodně nervózní a ve stresu. Co se jako týče té angličtiny, tak úplně dokonale anglicky neumím. Já jsem se naučila jenom tak pasivně mluvit anglicky, takže jsem si vybrala takové písničky, které znám docela dost dobře. Ale může se stát, jako, že to bude s tou angličtinou takové zanedbané, abyste o tom nebyli překvapeni. Ale hlas jako špatný nemám. Tak jsem si právě takové sloníky pro štěstí tady vzala, aby mi jako přálo co nejvíc štěstí. Takže jsem zvědavá, jak se mi dneska bude dařit, no budu se snažit ze všech sil. Jsem si tam ještě vybrala nějaké písničky navíc, takže doufám, že se mi to podaří a budu dělat všechno pro to, aby si ty svoje hodně těžké cíle splnila. Takže můžu začít, takže první písnička vlastně od mojí nejoblíbenější zpěvačky Shakiry, ona je vlastně můj hudební vzor. Já jsem její velká faninka, mám doma plno CDček, DVDček a mám prostě z hudby nejradši. A vybrala jsem si od ní takovou pomalou písničku, její vlastně druhý velký hit v angličtině z roku 2002. Annie Need Your Glow, jestli můžu teda začít zpívat. Ne, ptej se a zpívej. Your soul, visumanu, himanu, hej, take it close. A na tohle jsme čekali takovou dobu. Huvanu, hej, juvi himase, juvi histen haji, tenu take it close, juvi hane. And you need your glows, bez them a story, bez them of your joy, bez them a story, none of pins and buzzer, be such a close than heaven.